Dneska uděláme extrémní challenge. Určitě jste zaznamenali ty videa 100 vrstev tvářenky, rtěnky, make-upu, ale my uděláme 100 vrstev slupovací masky na obličej. Jak to dopadne? Absolutně netuším, ale doufám, že mi po tomhle nesleze obličej. Nejdřív si ale naneseme vazelínu na obočí, protože o něj nechci přijít a být bez obočí, jak nějaký mimozemšťan. Nadám si i takovouhle fešnou čelenku. Namažem si to obočíčko. Takhle pořádnou vrstvu, protože si myslím, že se to dostane úplně všude. Přemýšlím, jestli si nemám namazat i nosní dírky. Jo, mám tam chlupy. A jdem na to. Vybrala jsem záměrně tady tu masku na černé tečky, protože jich mám, myslím, po nose dost. A doufám, že mi s tím pomůže tahle challenge. Hezky voní. Tak já nevím, kolik mám tam všechno vyprhnout. To je rosol. Jdem na první vrstvu. A to studí trošku. Vyhnout se očím hlavně. V očích to mít nechcem. Nechci přijít i o řasy. Pěkně kolem obličeje. Chci udělat takovou trošku tenčí vrstvičku, tu první, ať hezky zaschne. A na tom budeme stavit základ. Taky doufám, že nebudu mít žádnou alergickou reakci na to. Druhá vrstva. A na urychlení procesu zasychání použijeme fén. Jo, je to divný pocit fénovat si obličej místo vlasů. Pořád je to docela snesitelný, mám na sobě 5. vrstvu a dobrý, jak kdybych si dával normálně tu masku. Zatím žádný rozdíl necítím. Vidíte ten efekt? Jak se to leskne do zlata. To vypadá mega fancy. Určitě mi napište, jaká další challenge by se vám líbila a nezapomeňte mi dát like. Pár vlasů se mi tam dostalo, ne. Desátá vrstva za námi, dalších 90 před námi. Patnáctá vrstva, už se to začíná fakt lepit a je to nepříjemný na té kůži. Už si začínám připadat jak kámen. Vidíte ty hrudky všude? Blé. A všimla jsem si, že tady mám zase chycený vlasy. Já nebo mě nechci přijít. Začínám se spíš proměňovat ve sliz teda. Z kamene na sliz.
Trošku mi to tady teče po bradě. A já si přijdu jako tekutá čokoláda. Musíme otevřít další balení a už mi to začíná týct i do pusy. Ne. 50. vrstva. Jsme v půlce. V půlce. Ne, moje oko. Začíná se mi trošku pomalu už mluvit a dýchat. Tak uvidíme, jak to půjde dál. Přiznejte se, kdo udělal 6-7. Pomalu už neotevřu ani v pusu. A možná se nafouknu i bublinu. Pěkný. Posledních 20 vrstev. Posledních 10 vrstev. Poslední vrstva. Dávej pěkně šťavnatou. Tak. Pěkně to vyškrábem. Tak. A necháme to zaschnout. Koukejte na ten můj nos. Tak nějaký nos čarodějnice. Tady pod tím to ještě moc neuschlo, ale to už ani neuschne. Tak to jdem sundat tu hrůzu. Au, jo. Au, au. Au, ne, vlasy. Oko.
Doufám, že přežil to obočí. Ale vypadá to, že jo. Jdu si to smejt do koupelny. Už mám zase svůj obličej, byla to šílená challenge. Dostat to dolů bylo fakt peklo. Vy mi dejte vědět dolů do komentářů, jak se vám video líbilo a co bychom udělali příště, jakou další challenge. Mějte se krásně, moc děkuju a pa.